metrem B bez metra B. Tohle bude Oříšek, tak jdeme na to. Naše cesta startuje na Zličíně, kde pojedeme linkou 130 nebo 246 na Studulky. Tam přestoupíme na 225, která nás kolem starých autobusů a luky dostane na Amforovou. Teď si užijeme procházku přes sídliště na Lužiny, poté kolem Tubusu nad Rybníkem, zde to mám rád, budu upřímný, a dojdeme na Hurku. Tady bych mohl přestoupit na linku 168, ale čekat se mi 20 minut nechtělo, tak jsem zase šel pěšky na Nové Butovice. Konečně jsem mohl jet opět busem, konkrétně linkou 149, ale můžete jít 147, to je jedno. Symfonii divně znícího motoru jsme projeli kolem Jinotic a od zastávky u Valtrovky jsem běžel na 137, ale ta ještě stála, takže dobrý. Jen jednu zastávku na ten Farkáň a opět pěšky z kopce na Radlickou. Akorát mi přijal tramvaj linky 7, konečně ničím jiným než autobusem. Dorazili jsme na Křížovou, kde nám stačí jen přejít lávku nad... Moment, kde je? No tak, jak se teď dostal na Smícháč? No, to zjistíme brzy.